Je tu klid. Všechno, co se děje, je někde daleko dole. Mámě to říct nemůžu. Ta je vystrašená, když jedu autobusem do Kladna. No a táta zapomněl, že vůbec existuju. Sepsal jsem si, co mě v životě čeká a nečeká. A nevychází to moc dobře. Žít nebo nežít, to je věc racionální rozvahy. Někdy se v tomhle světě cítím jako tučňák v horký sauně.